Zdravím vás u dnešního videa. Dneska bych vám chtěl ukázat vlastně test kosy, co jsem vyrobil. Já většinou kosím tak, že mám jen tady tuto rukojeť a nemám tady tu vzadu a mám je vlastně kosisko, mám co další. Tohle kosisko má tak 140 cm, možná i méně, no i více, tak 150 cm. To kosisko 60 cm kosu a jdu to teda vyzkoušet a ozvu se. Takže asi za 10 sekund jsem nakosil tady toto, což není špatné. Vlastně takový větší, menší záběr s tím, a to je díky tomu přijde mi to stejné. Takže jenom taková ukázka nové kosy. Zdar.